Miroslav Švandrlík, tajemství hřbitova. Z pamětí soukromého detektiva, který si nepřeje být jmenován. Představ si, řekl detektiv Tomeš, že si paní Ztratilová náhle řekla, že její manžel byl zavražděn jakýmsi panem Rumlem. Soudí, že ho tento pán udeřil do hlavy speciální paličkou, vyrobenou za tímto účelem. Původně se myslelo, že pan Ztratil zahynul na akutní škytavici. To se stává, pravil moudře Kareš. My to však můžeme těžko rozhodnout. Řekl bych, že je to záležitost pro soudního lékaře. Zapomněl jsem ti říct maličkost, vzpomněl si Tomeš. Ten ubohý pan Ztratil byl pochován před 7 lety. V tom případě nařídí soud exhumaci. Už ji nařídil. No a? Byla provedena. A zjistilo se? Nezjistilo se nic. Začínáš mluvit nějak nesrozumitelně. No, pana Strašila totiž vůbec nenašli. Hrob byl úplně prázdný. Nikde ani kostička. A hrome. A jelikož se paní Ztratilová zajímá o svého chotě i po 7 letech, nezbývá než zahájit pátrání. No dobrá, z něčeho konečně živi být musíme. Kde byl ten Ztratil pochován? Na hřbitůvku, kam jsou pochováváni zasloužilí hasiči. Dojemné. Pojedeme se tam podívat? Nejprve se stavíme u paní Ztratilové. Pátrání po zmizelém panu Ztratilovi se tedy rozjelo na plné obrátky. Paní Ztratilová, dáma asi 60letá, tonula v slzách. Pravila, že prožívá nejstrašnější chvíle svého života. Prožila šťastné a spokojené manželství, neboť pan Ztratil byl ideální manžel. Pouze 2 věci mu jeho choť poněkud zazlívala. Chronickou škytavici, při níž vydával zvuky podobné oslímu hýkání, a členství v hasičském sboru. Když pan Ztratil škytl naposled, truchlili všichni, kdo ho znali. Hasiči mu vystrojili slavný pohřeb a nad jeho rakví promluvil sám velitel Josef Coufal. 7 let žila paní Ztratilová v přesvědčení, že její manžel zemřel přirozenou smrtí. Avšak nedávno se zúčastnila přátelského hasičského večírku a tam byl přítomen i pan Donald Ruml, 82letý hasič se značnými zásluhami. Býval kdysi důvěrným přítelem pana Ztratila. Ten den se však napil griotky více, než bylo zdrávo jeho vedchému organismu, a právě uprostřed debaty o polévání lesního porostu vytáhl z aktovky paličku obalenou puntíčkovaným hadrem. Tímto zabijím doma můry, zahulákal. Pěkně jednu po druhé. To je má speciální zbraň. Váží 27 deka a zabijete jí nejen můru, ale i člověka. Palička vzbudila zaslouženou pozornost, ale o tom, že by jí bylo možno zabít člověka, byly vysloveny pochybnosti. To pana Rumla popudilo. Že ne? Vykřikl. Tak abyste věděli, touhle paličkou jsem odeslal na onen svět 26 lidí. Všichni přítomní se rozesmáli, ale pan Ruml s vážnou tváří tvrdil, že na jeho paličce lpí krev. Chodili jste na pohřby mým obětem, vysvětloval, a nic jste netušili. Zabil jsem Tomáška, Formana, Šolína a rovněž Ztratila. Šel mi na nervy s tím svým věčným škytáním víc než všechny můry světa dohromady. A tak jsem ho majznul paličkou a bylo to. Ani neměl čas upřít na mě vyčítavý pohled. Společnost se starcovým tlacháním výtečně bavila, avšak dobrou náladu pokazila paní Ztratilová, která omdlela. Byla náležitě pocákána, načež vyrazila na policejní ředitelství, kde obvinila pana Rumla z úkladné vraždy svého manžela. Policejní úředník jí to rozmlouval, avšak Rumlovo doznání před řadou svědků nemohl nechat bez povšimnutí. Když paní Ztratilová trvala na okamžité exhumaci a důkladném zjištění pravé příčiny smrti, nemohly úřady její žádost ignorovat. Výsledek exhumace
se stal pravou senzací a událostí prvého řádu. Deníky přinesly palcové titulky. Záhadné zmizení mrtvoly. Pan Ruml vrahem svého přítele? Palička nebo škytavice? Stařec s lupičem mrtvol? Hyena v rouše 82letého kmeta? Hrobník nic netušil a teď se diví. S paní Ztratilovou nebyla rozumná řeč. Když se jí Tomeš otázal, zda opravdu věří ve vinu pana Rumla, řekla, viděla jsem tu jeho strašnou paličku na vlastní oči a nikdo mi nic nevymluví. Načež se rozeštkala a už z ní nikdo nevypáčel ani slovo. Pan Ruml byl nádherně senilní stařík. Zatímco jeho minulý život doslova slinul, pomineme-li jeho nenávist k můrám, míru milovností a láskou k bližnímu, zajímali ho nyní ty nejohavnější vraždy a krveprolití. Radoval se ze zneuctěné dívky hozené pod brněnský rychlík, jásal nad rozčtvrcenou majitelkou módního salonu a nic ho tak nepotěšilo, jako když se dočetl, že jakýsi lahůdkář pálil po částech svého tchána v kotlíku na pražení kaštanů. Pokud šlo o nevyjasněné pražské případy, vydával se pan Ruml za pachatele a každému vykládal, jakým způsobem zločin provedl. Z příchodu detektivů Tomeše a Kareše měl takovou radost, že bujaře poskočil do výše, až mu zapraštilo v kolenou. Zatkněte mě, pánové, zvolal, nastavuje jim ruce ke spoutání. Jsem absolutně vinen. Byl velice zklamán, když se detektivové k tomu neměli. Mohl byste nám říct, pane Ruml, pravil stísněně Tomeš, proč jste se té vraždy dopustil? Ale ovšem, zašveholil staroch, vy jste starého ztratila neznali a proto si nedovedete představit, jak ustavičně škytal. Při šachách, ve velké operetě a dokonce i při hašení požáru. Jednoho jarního dopoledne škytl při holení tak silně, že si utěl břitvou podstatný kus brady. A tehdy, když jsem viděl kanout jeho krev po sněhově bílé náprsence, jsem se rozhodl, že ho zabiju. Sestrojil jsem si za tím účelem paličku, která pro mě do té doby vykonávala už řadu cenných služeb. Slyšeli jsme, kývl Kareš, 26 mrtvol a tak dále. Přesně tak, zahyhněl se Ruml. Jsem nejvýznamnější pražský vrah posledního desetiletí. Vrah zahradníka Valeše je proti mně učiněný bříděl. A mohl byste nám ukázat tu paličku? Zeptal se Tomeš. Samozřejmě, souhlasil ochotně Ruml. Málo která zbraň je tak strašlivá a nebezpečná jako moje palička. Otevřel skříňku na likéry a vyňal odtud předmět, který se podobal dětskému kladívku, ale byl zřejmě mnohem nevinnější. Detektivové potěžkali paličku v ruce, ohmatali ji ze všech stran a uznale pokyvujíce hlavami vrátili ji starci. Bylo jim jasné, že tímto nástrojem by stěží utloukli právě narozeného chochorouše. Tak co je, zubil se starý pán. Teď o mě budou vědět nejen celé Čechy, ale i celá Evropa. Takovýhle případ se přece do novin ve Francii a v Německu dostane, nebo ne? Jistě, připustil Tomeš. A nyní nám laskavě řekněte, jak jste naložil s mrtvolou nebohého pana Ztratila. Jak jistě víte, nebyla při exhumaci vůbec nalezena. Je, to bylo to nejjednodušší, tleskal pan Ruml rukama. O půlnoci jsem Ztratila vykopal a hodil si ho na záda. I z rakví? Zeptal se Kareš. Jo, řekl stařík samozřejmým tónem. Přelezl jsem zeď a na ulici jsem měl připravený dvoukolák. Odvezl jsem rakev k Vltavě a vyklopil jí do vody. Plavala jedna báseň. Jistě to netrvalo dlouho a byla v moři. Stačí, pravil Tomeš. Děkujeme vám, pane Rumle, za cenné informace a promiňte nám, že jsme vás připravili o čas. Snad se opět brzy uvidíme. Jakže, zabědoval stařec, vy mě nezatknete, klidně mě necháte páchat další strašlivé zločiny.
Hrobník Hrůza byl svalnatý čtyřicátník s poctivou tváří. Bydlel v malém domku vedle hřbitova a práci hrobníka vykonával od samého založení místa posledního odpočinku zasloužilých hasičů. Byl velice nešťasten, že se jeho pracoviště, po léta zahalené posvátným klidem, náhle stalo středem pozornosti. A nyní ke všemu přišli za ním dva známí pražští detektivové. Snad byste nám mohl přece jen trochu pomoci, usmál se povzbudivě Tomeš. Řekněte nám svůj názor na zmizení rakve s panem Ztratilem. Hrobník chvíli uvažoval. Neumím si to nijak vysvětlit, řekl potom. Alespoň ne přirozeně. Jest ovšem mnoho věcí mezi nebem a zemí, o nichž my nebozí smrtelníci nemáme tušení. Takový zlý duch například nemá pojem o tom, co se sluší a co ne. A nebo mohl zmizet pan Ztratil sám. Viděl, jak se lidé chystají k exhumaci a řekl si, co vy bezbožníci jste si umanuli rušit můj věčný sen? Já vás za to vytrestám tak, že na to budete do smrti pamatovat. No a potom zmizel. Zajímavé teorie, pochválil ho Tomeš. Vy jste nikdy v noci nespozoroval na hřbitově nic podezřelého? Já prosím v noci spím, zašeptal Hrůza a Tomeš s Karešem spatřili, která se zachvěl. Nešel bych v noci na hřbitov ani za královský poklad. Se zlými duchy je neradno si začínat. U nás šel jeden převozník v noci na hřbitov a zesnulý švagr ho zatahal za nohu, takže zděšením ohluchl. Kareš poznamenal, že hluchota je to zkomplikovat převozníkovi život, ale hrobník, nevšímaje si jeho poznámky, pokračoval. Z naší rodiny si nikdo ze záhrobím nezahrával. Pouze sestřenice Veronika dělala médium v jedné okultní společnosti, ale pak dostala rozum a vzala si jockeye Vitáska. Jinak se všichni snažíme být řádnými lidmi a v potu tváře dobýváme si svůj chléb ve zdejší v tomto slzavém údolí. Vidím, že jste velice zbožný muž, řekl Tomeš. Ano, pravil měkce hrobník, jsem kolifenista. Kolifenista, podivili se oba detektivové současně. Kolifenista, opakoval hrobník a oči mu fanaticky zasvítily. Církev kolifenistická je jedině pravá. Vzala si za své sloučit křesťany a mohamedány. Udělal Tomeš. A je to veliká církev? Prozatím má 9 členů, odtušil hrobník. Ale když viděl, že to na přítomné neudělalo přílišný dojem, dodal, ale stále mohutníme. Detektivové si prohlédli hřbitov. Celkem vzato nic výjimečného. Zasloužilí hasiči spali svůj věčný sen v docela konvenčním prostředí. Pouze na mramorových náhrobcích byly vytesány jejich nesmrtelné zásluhy. Hrob pana Ztratila, nyní už jen prázdná zející jáma, byl nedaleko zdi. Ta však byla dost vysoká a její výšku znásobovaly ještě stromy, hustě nasázené v její těsné blízkosti. Od Ztratilova hrobu nebylo vidět okna ani jednoho z nízkých domků obklopujících hřbitov. Co myslíte, Hrůzo? Řekl Tomeš. Dokázal byste případně s nějakým pomocníkem přes noc, ale tak, aby to nikdo nespozoroval, vykopat rakev z některého hrobu, jámu znovu zaházet a vše uvést do původního stavu? Hrobník se zamyslel. No, to by šlo těžko, pane, řekl potom. Vykopat takovou díru není maličkost a uvést hrob do takového stavu, jako byl předtím, je úplně vyloučeno. A potom na ulici před hřbitovem nastane úplný klid až kolem půlnoci. A to tu ještě každou chvíli přechází policejní hlídka. Kopání tvrdé půdy by se rozléhalo v nočním tichu široko daleko. A co když ta půda nebyla ještě stvrdlá, otázal se Kareš. Dejme tomu, že šlo o čerstvý hrob. Pro boha, zděsil se Hrůza. Vy si myslíte, že by se někdo odvážil stáhnout ruku na nedávno zemřelé tělo, které dosud vyzařuje magnetismus? To by byla šílená odvaha.
Ale vykopání rakve by bylo jednodušší, že ano? Naléhal Kareš. To jistě, přiznal Hrůza. A rovněž by bylo možné uvést hrob do původního stavu. Přesto by však riziko bylo veliké. Poslyšte, příteli, řekl Tomeš. Upravujete hrob do původního stavu, v jakém se později nachází, hned po pohřbu? Ne, prosím, odvětil hrobník. Pohřby se konají většinou pozdě odpoledne a brzy na to se setmí. Zasypu pouze rakev slabou vrstvou hlíny a práci dokončím příští den ráno. Nikdy se nezdržím na hřbitově po setmění. Takže kdyby někdo v noci po pohřbu odstranil tu slabou vrstvou hlíny, ukradl by rakev s neboštíkem a odvezl ji, nic podezřelého byste nespozoroval, že? Nejsem si jist. Patrně ne. Taky si to myslíme, řekl spokojeně Tomeš. A tak se to asi stalo. Vy jste druhý den zaházel, aniž byste něco tušil, prázdnou jámu. To je strašné, zděsil se Hrůza. Kdo by byl schopen takového odporného zločinu? A proč? To by nás taky zajímalo, odvětil Tomeš. A není vyloučeno, že se to nedozvíme. My jsme totiž detektivové s prvotřídní pověstí. Načež nechali stát hrobníka s otevřenými ústy nad vyloupeným hrobem a vykročili do milionového města, v němž patrně žije onen podivuhodný zločinec. Tak nám před 7 lety ukradli pana Ztratila, konstatoval Kareš. A my ho teď máme hledat. Není to trochu nevděčný úkol? Nejlepší řešení by bylo oběsit pana Rumla. Šílíš, utrhl se Tomeš. Ten to přeci nemohl udělat. To není podstatné, mínil Kareš. Případ by se uzavřel a nikomu by se neublížilo. Dědek by byl šťastný, že se o něm píše v novinách jako o slavném vrahounovi. Paní Ztratilová by s povděkem přijala zprávu, že její drahý manžel leží kdesi na dně Vltavy nebo Labe a my bychom se mohli pustit do dalšího případu. Tomeš na to neřekl nic, poněvadž si za léta spolupráce s Karešem na podobné řeči zvykl a vyplýtval za tu dobu zásobu svých nadávek téměř beze zbytku. Mlčky zahnuli na prostranství, kde stálo voskové panoptikum a vedle něho se tísnilo několik narychlo postavených stánků. Detektivy brzo upoutal vychatlý ryšavec, který vyvolával nakřáplým tenorem. Dámy a pánové, bojíte se budoucnosti? Chvějte se před hrozbami zítřka. Hlodá vás strašlivá nejistota a nevíte, co vám uchystali příští dnové? Račte vstoupit do mého stanu a seznámit se s inteligentním kostlivcem Nabuchodonozorem. Inteligentní kostlivec Nabuchodonozor plně ukojí vaši zvědavost. On vám bezprostředně sdělí, co s vámi bude zítra, pozítří nebo za 10 let. Inteligentní kostlivec Nabuchodonozor je světová rarita. Nikdy se nemýlí. Vstupte, dámy a pánové, máte-li odvahu poodhrnout roušku, která vás dělí od nedaleké i vzdálené budoucnosti. Poodhrneme roušku? Zeptal se Kareš. Není-li to příliš drahé? Pokrčil rameny Tomeš. Vstoupili dovnitř. Inteligentní kostlivec Nabuchodonozor stál na malém pódiu uprostřed stanu. V očních důlcích muž hnuli jako řezavé uhlíky červené žárovky, a jejich světlo dodávalo kostře zvláštní hrozivý půvab. Do kořán otevřená ústa byla plná zubů, zhotovených zřejmě až po smrti z laciného porcelánu. Ryšavec mu vždy vsunul mezi čelisti bílou kartičku, do níž se Nabuchodonozor dychtivě zakousl. Když sevření umělého chrupu povolilo, ukázalo se, že kartička je potištěna neklamnou předpovědí. A kostlivec s otevřenou papulou čekal na další zájemce. Tím byl nyní Tomeš. Inteligentní kostlivec Nabuchodonozor po něm blýskl rudýma očima, zarachotil čelistmi a za 2 vteřiny podal ryšavec detektivovi kartičku, na níž stálo. Jste povahy veselé,
Nerad si připouštíte jakékoliv starosti. Obchody, na něž myslíte, vám částečně výjdou, částečně nikoli. Z vašeho šťastného manželství se narodí nejprve dceruška, později synáček. Necestujte po vodě, dávejte přednost letadlům. Vaše šťastné číslo je 9, nešťastné 4. Podobně pochodil i Kareš. Na jehož kartičce stálo: jste na svůj věk příliš zasmušilý, což vám však získává vážnost u vašich zaměstnavatelů. Nekoupejte se v horké vodě, jeste žampiony. Narodí se vám syn, kterého dejte učit hře na hoboj. Střeste se muže v kávovém obleku. Vaše šťastné číslo je 5, nešťastné 8. Detektivové vyšli ze stanu s pocitem mužů, kteří lehkomyslně promrhali své jmění. První, s čím se setkali, bylo pokřikování dalších vyvolavačů, mezi nimiž vynikal boubelatý pán s knírkem. Vstupte do mého stanu, pánové, pištěl téměř dětským hláskem. Spatříte nejspolehlivějšího proroka tohoto století, geniálního kostlivce Amenhotepa. S těmi kostlivci se poslední dobou roztrhpitel, konstatoval Tomeš. Materialismus je na postupu, pokrčil rameny Kareš. Lidé se přestávají starat o posmrtný život a zpeněžují kostry. Syn mé domovnice nabízí například Karlově univerzitě, že tam bude po věčné časy naložen v lihu, dají-li mu na ruku 500. Ale jak se dostane ke kostře takový kramář? Třeba mu ji prodá správce fakulty, tam je toho spousta. A taková ztráta se ani nepozná. Nebo sežene nějakého neboštíka a vypreparuje si ho sám. Tomeš se usmál. Z čehož vyplývá, řekl potom, že značná část majitelů arén je podezřelá z únosu pana Ztratila. Pan Doubrava se přiřítil do Tomešovy kanceláře, tříma je v ruce frak, kterým rozčileně mával. To je frak mého zesnulého bratra, křičel. Přísám Bůh, že je to frak mého zesnulého bratra. My se s vámi nehádáme, pane, řekl mu Kareš. Kdybyste nám tvrdil, že jde o frak ministra, mohli bychom mít jisté pochybnosti. Ale ani tehdy bychom to nemohli zcela vyloučit. Vy však říkáte, že je to frak vašeho bratra a my vám to rádi věříme. Jde o to, řekl pan Doubrava, že jsem tento frak objevil u vetešníka. Rád se totiž procházím městem a prohlížím si výkladní skříně. Dnes odpoledne mi nebylo dvakrát dobře a tak jsem se zatoulal až k přístavu, kde jsem ve vetešnictví jakéhosi sováka spatřil frak svého nebohého bratra. Uhodil jsem na vetešníka, kde ho vzal, ale on tvrdí, že mu ho prodal nějaký neznámý muž, kterého už nedovede popsat. Kareš se začal nudit, a také Tomešovi se nezdálo Doubravovo povídání nijak zajímavé. Myslím, že se zbytečně vzrušujete, pane, zívl. Jistě ten frak štípnul sluha vašeho pana bratra nebo někdo z domácích. Vyloučeno, zvolal pan Doubrava. V tomto fraku jsme totiž bratra před necelými 6 měsíci pochovali. Oba detektivové se rázem přestali nudit. Jste si tím jist? Zeptal se Tomeš. Naprosto, odvětil pan Doubrava. Bratr nosil na fraku stále 3 medaile a velice se nimi pyšnil. A zde jsou 3 vyrudlá místa, kde visely. No, medaile mohl mít na krku kdekdo, namítl Kareš. Jistě, řekl pan Doubrava, ale ne tyto. Medaile ve tvaru 8 úhelníků mohou v Čechách nosit pouze mimořádně zasloužilí hasiči. Cože? Vykřikli detektivové současně. Zasloužilí hasiči, opakoval pan Doubrava, jimž bratr věnoval celý svůj život a byl také jediným, komu se podařilo získat 3 medaile. Proto jsem si zcela jist, že je to frak mého bratra. Pan Doubrava trval na tom, že ve fraku, který stále ještě třímal v ruce, byl jeho brat pohřben na hřbitově klubu zasloužilých hasičů. Těsně před obřadem si nechala rodina otevřít rakev k poslednímu rozloučení
a zasloužilý neboštník v ní ležel ve fraku s medailemi. A kam se poděly ty medaile? Zeptal se Tomeš. Nemám zdání, pokrčil rameny pan Doubrava. Mohu vám říct pouze to, že mezi sběrateli mají velikou cenu. Kdo je získá, ten si jich velice váží a neprodal by je za nic na světě. A když nositel medaile zemře, bývá s nimi zpravidla pohřben. Asi se vypravíme za Vetešníkem, řekl Tomeš. Sovák vypadal spíše jako protestantský farář, než jako Vetešník. Ale jeho krámek, k němuž přilehalo poměrně velké skladiště, byl plný rozmanitých věcí. Šatstvo všeho druhu, ohlávky na koně, bicí hodiny, noční vázy, sombréra, rozkládací postele, akvária a síťky na motýly, tísnili se tu vedle sebe a nabízeli se za přijatelnou cenu potřebným kupujícím. Vyberte si, prosím, řekl pan Sovák detektivům. Mám zde prvotřídní kousky. Fraky z mého obchodu se vyrovnají těm, které se nosí na vládních recepcích, a ukázal na oddělení, kde visely společenské obleky. Detektivové se vrhli na fraky a hledali vyrudlá místa po medailích. Našli jich několik, ale žádné z nich nemělo podobu osmiúhelníku. Řekli tedy Sovákovi, že se jim žádný frak nehodí. To je mi líto, pánové, pravil Vetešník. Mohu snad posloužit něčím jiným? No, sbíráme vzácné mince a medaile, svěřil se mu Tomeš. Neprodáváte je náhodou? Snad bych vám mohl dát tip, řekl Sovák. A o jaké druhy byste měli zájem? No, především se zajímáme o medaile zasloužilých hasičů, ozval se Kareš. Vetešník se zachvěl. To neznám, prosím, zakoktal potom přiškrceným hlasem. Opravdu nevím, kde byste tento druh mohli sehnat. Poslyšte, a co to máte tamhle? Ukázal náhle Tomeš do rohu skladiště, kde se válely nějaké obleky a prádlo. To je vyřazené zboží, vysvětloval Sovák. Viselo tu celé měsíce a nikdo to nechtěl koupit. Rozstříhám to a budou z toho hadry na mytí. Kareš přiskočil k haldě, rozhrnul jí a vytáhl z ní velice slušný frak. Jediným pohledem zjistil, že hruď bývalého majitele tohoto fraku zdobila medaile ve tvaru osmiúhelníku. A nebylo by škoda mít takovým krásným frakem podlahu? Zeptal se potěuchle Tomeš. Asi se tam dostal nedopatřením, koktal Vetešník. Jistě, zasmál se Tomeš. Ale netušil jsem, že obchodníci vašeho typu jsou tak roztržití. Co za ten frak chcete? Otázal se Kareš. Na vaše postavy je příliš malý, namítal Sovák. No, my už si s tím nějak poradíme, zasmál se Kareš. Tak kolik? 200, řekl Vetešník nešťastně. A ještě něco, naléhal Tomeš. Ale vy to asi nebudete vědět, poněvadž jste roztržitý a máte krátkou paměť. Strašně by nás zajímalo, od koho jste tento frak koupil. Přinesla ho sem jedna starší dáma, patrně z lepší společnosti, řekl Sovák. Náhodou si ji dobře pamatuji, poněvadž napadala na pravou nohu a na levé straně horního chrupu měla dva zlaté zuby. Výborně, Sováku, pochválil ho Tomeš. A mimochodem, mohl byste nám říct, jaké je vaše náboženské přesvědčení? To je moje věc, durdil se Vetešník. Máte pravdu, řekl Tomeš. Ještě se, kamaráde, uvidíme. Frak koupený u Sováka patřil zesnulému panu Kalistovi, pochovanému na hřbitově zasloužilých hasičů před 3 měsíci. Bezpečně ho poznala paní Kalistová i její dva synové. Dali ho prý neboštíkovi do rakve i s jeho zamilovanou medailí. A teď bych si rád promluvil se svým přítelem Pálou, napadlo Tomeše. Nemáš chuť jet se mnou? Kareš chuť neměl, protože pan Pála byl dědek nudný nade vše pomyšlení. Jedinou jeho vášní bylo sbírání medailí, kterých měl kolem 80 000. Kromě toho říkal každému kloučku, což Kareš dost dobře nesnášel.
Detektivové se setkali až večer. Představ si, že Pála má ve své sbírce medaili zasloužilých hasičů. Dlouho mi nechtěl říct, odkud a od koho ji koupil, ale pak se vytasil s jakýmsi polcarem. Tak jsem za tím chlápkem vyrazil a skutečně jsem ho zastihl doma. Je to šejdíř, jakých je v Čechách po skrovnu. Zpočátku dělal, že neví ani to, že hasiči existují. Ale když jsem ze sebe udělal vášnivého sběratele, klekal jsem si před ním, lomil rukama a vyhrožoval sebevraždou v jeho příbytku, vytáhl jednu medaili a nabídl mi ji za 3000. Neuvěřitelné, zhrozil se Kareš. Tak jsem si ho vzal na paškál a chtěl jsem vědět, odkud ten kousek plechu má. No a? Vykrucoval se jak mohl, ale pak se přiznal, že medaile kupuje po tisícovce od vetešníka jménem Sovák. A hrome, pročež si myslím, že se na něho půjdeme zítra ráno opět podívat? Kareš se zasmušil. Byla by to zbytečná práce, řekl. Tomeš tomu nechtěl rozumět. Byl jsem tam dnes odpoledne, vysvětloval Kareš. A zjistil jsem, že milému panu Sovákovi velice záleželo na tom, aby se už s námi nestřetnul. V rekordním čase prodal svůj krámek a odcestoval do Francie. Velice pochybuju, že se sem v dohledné době vrátí. Tomeš zaklel. To je tedy pěkná čára přes rozpočet, zamumlal. Ne tak docela, řekl Kareš s posměškem. Zjistil jsi snad ještě něco? Zeptal se Tomeš. Kareš si dával s odpovědí na čas. Teprve když se mu divadelní pauza zdála dosti dlouhá a náležitě efektní, řekl, jen takovou bezvýznamnost. Pan Sovák je funkcionářem církve, která se nazývá kolifenistická. Kolifenistická církev patřila do početné rodiny malých bezvýznamných církviček, které se čas od času rodí v hlavě nějakého ješitného šílence. Přes svých 9 členů však měla svůj časopis Tvůj věrný rádce, který vydávala v nákladu 600 výtisků. Detektivové si koupili jedno číslo a pozorně se do něho začetli. Na první straně byl duchaplný úvodník s podtitulkem Jsme budoucnost světa. Rozhodli jsme se, psal v něm jakýsi pan Rorejs, že najdeme společného jmenovatele pro veškeré lidstvo a sloučíme všechna náboženství. Začínáme-li katolíky a mohamedány, je to především proto, že tato vyznání jsou si velice podobná. Sloučení katolíků a mohamedánů plánujeme na příští rok, načež podnikneme další akce. Lidstvo bude sjednoceno naší jedině pravou církví. Všichni občané tohoto světa budou kolifenisty. Na druhé stránce vévoděla báseň Svět bude krásný. Na dalších stránkách byly teoretické články a úvahy pánu Rorejse a Pečenky na téma Je poctivost zárukou života věčného? Může být kolifenista svou ženu? Mají hadi svou řeč? A pryč s prolhanými sluhy? Na poslední straně pak bylo několik velice vkusných inzerátů, z nichž byl nejnápadnější tento. Nezlob se, stejně umřeš. A když umřeš, musí tě dát příbuzní do rakve. A kde koupí tu nejpohodlnější rakev na světě? Takovou, v níž se ti bude spinkat jako děťátku v kolébce? Kde jinde než u Josefa Krabíčka, rakvářství Praha staré město? Řekni už nyní příbuzným, že nechceš rakev od nikoho jiného, než od Josefa Krabíčka, čestného člověka a věřícího kolifenisty. Tomeš s Karešem vstoupili do dvora rakvářství pana Krabíčka a hned se dali do řeči s dělníkem, který tu hobloval rakev. Velice si pochvaloval svého šéfa, který je rozšafný a řádný muž. Dnes jsou takové vlastnosti, jako má on, pravá vzácnost, rozumoval dělník, nepřestávaje se ohánět hoblíkem. Lidi jsou bezohlední, až hanba povídat. Co byste řekli tomu, že si neváží ani schránky, v níž má spočinout tělo zesnulého?
Já jsem šéfovi říkal, neberte zpátky ty odřené rakve, ať už si ti halamové pohřbí svého neboštíka třeba v pytli. Ale on je učiněné dobrotisko. Nevídáno, řekne. Patrně jim spadla ze schodů. Přelakujeme ji a bude zase jako nová. Ale já si myslím, že by na takovéhle zacházení s rakvemi měl být paragraf. Detektivové se rozloučili se sdílným rakvářským tovarišem a vstoupili do místnosti, kde se to černalo čerstvě nalakovanými rakvemi. Bude libo rakvičku, usmál se na ně malý, kulaťoučký pán s červenými tvářemi. Je mi líto, že nelítostný osud způsobil, že potřebujete mých služeb, ale žal je chlebem života a já vyrábím nejlepší rakve v celé Praze. Ještě nikdo si na mou práci nestěžoval. Všichni neboštíci byli spokojeni, utrousil Kareš. 100% spokojeni, odvětil pan Krabíček. Ale přistupme k vaší věci. Pro koho má ta rakvička být? Je-li neboštík mimořádně otylý, mohu vám nabídnout speciální rakev s dvojitým bytelným dnem. Zde mám zas rakve pro nepřiměřeně dlouhé. Dříve jsem tento sortiment nevedl, ale před půl rokem zemřel obr z varieté, který měřil 2 metry 39 cm. Od té doby počítám i s touto eventualitou a nikdo nemůže říct, že by v mém závodě čekal na rakev déle než 5 minut. Úžasné, pochválil ho Kareš a tlustý pán se rozzářil. My ovšem rakve prozatím nepotřebujeme, řekl Tomeš a když viděl, jak se rakvářova tvář zklamaně protáhla, dodal. Máme ale doma na smrt nemocnou tetu a strýček taky dlouho nevydrží, čímž si pana Krabíčka zase usmířil. Přišli jsme se s vámi poradit jako s církevním hodnostářem, vysvětloval. Četli jsme dnes tvého věrného rádce a myšlenky církve kolifenistické nás upřímně zaujaly. V dnešní době, která se zpravidla obejde bez jakýchkoliv ideálů, působí takové názory jako déšť na vyprahlou rozpukanou zem. Původně jsme chtěli jít do redakce časopisu, ale pak jsme si všimli vašeho inzerátu a řekli jsme si, ejhle muž, který se zabývá posledními věcmi člověka. V takovém nebude ani špetka falše. Jistě nás bude o kolifenistickém hnutí informovat naprosto objektivně a nezaujatě. Pan Krabíček ho vyslechl s vážnou tváří a chvíli usilovně přemýšlel. Dobře, že jste přišli, řekl potom. Naše církev potřebuje nové zapálené bojovníky, kteří odvrhnou pýchu a sobectví a zasejou sémě bratrství, kam se jen dá. Mohu vám dát přihlášku, která stojí i se zaplacením příspěvků na jeden rok, přesně 200 korun. Tomeš byl zdrcen nečekaným vydáním, ale prohlásil, že chce být kolifenistou za každou cenu. Kareš skřípaje zuby ho následoval. Na češím dal rakvář přihlášky a oni mu vyselili po 200. Mizerný obchod, pomyslel si Tomeš, ale snažil se o spokojený výraz. Jde nám ovšem o to, řekl nahlas, abychom nebyli pouhými přispívajícími členy církve, ale abychom se mohli aktivně podílet na propagaci jejího krásného programu. Třeba znáte někoho z vedení, kdo by nás mohl podrobně zasvětit do tajů církevního učení. Znám celý výbor, chlubil se rakvář, od ctihodného patriarchy Piskáčka až po toho poskoka Hamišidu. Hamišidu, podíval se Kareš. Černá skvrna naší církve, zahučel pan Kabíček. Víc než učení naší jedině pravé církve ho zajímají pouťové arény a komedianství všeho druhu. Zvolili jsme ho do výboru proto, aby se nemohlo říct, že u nás panuje nějaká rasová diskriminace. Jinak to ovšem není špatný člověk. Toho obraz varieté mi přihrál on. Detektivové panu Krabíčkovi řekli, že se pokusí o seznámení s patriarchou Piskáčkem. Hamišidovi se představili jako majitelé nové pouťové arény a obrátili se na něho jako na slovo vzatého odborníka. Chtěli by, aby produkce v jejich stanu měly úspěch
a v tom jim pan Hamishida zajisté pomůže a poradí. Mohl by snad sehnat dokonce geniálního kostlivce? Zajisté to by mohl. Ovšem kostry, které sežene pan Hamishida, nejsou ještě zdaleka geniální. To chce rozsáhlé adaptace, které by pochopitelně nebyly zadarmo. Geniální kostlivec by přišel asi tak na 5000 korun. Ale ten by pak už byl seřízen tak, že stačí stisknout knoflík na jeho kyčli a padají předpovědi jedna báseň. Detektivové smlouvají a pan Hamishida jde až na 4500. Kdyby mohl kostlivce dodat? Asi tak za 14 dnů dřív to nejde, protože genialita je tuze složitý mechanismus. Pak se rozloučili a pan Hamishida se spokojeně usmívá, protože obchod je obchod. I detektivové se spokojeně usmívají, nikoliv proto, že by toužili chovat ve svém vlastnictví kostlivce, ale domnívají se, že jsou u konce případu. Žádají soud o provedení exhumace pana Doubravy a pana Kalisty na hřbitově zasloužilých hasičů. Soud však není jejich návrhu nakloněn. Argumenty, které předložili, jsou nedostačující. Frak sem, frak tam, to není žádný důkaz. A kvůli nějaké medaili nebudou dělat ze hřbitova oraniště. Co by tomu řeklo veřejné mínění? Když myslíte, že máte pravdu, dejte své podezření do novin a ať nás lid k tomu donutí. Ale vy to neuděláte, protože se bojíte o svou pověst. Kdyby vám to nevyšlo, tak by vám už nikdo nezadal žádný kloudný případ. Zkrátka, exhumace se nepovoluje. Detektivové běží za senilním panem Rumlem, jež se ochotně přiznává k bestiální vraždě pánu Doubravy a Kalisty, kterou provedl pomocí své speciální paličky. Přiznání dává detektivům písemně a baží po veřejném procesu. Soud je však neoblomný, senilní dědek není pro úřady směrodatný. Detektivové jsou zdrceni, ne však na dlouho. Tentokrát je to Kareš, který přichází na výjimečně znamenitý nápad. Všiml jsi z těch domků se zahradami okolo hřbitova? Zeptal se Kareš. Všiml, zavrčil Tomeš, jenže ty nás nespasí. Ty nás spasí, řekl Kareš. A jestli ne, tak už nechci bejt detektivem. Tomeš se přiznal, že nechápe. Milí příteli, vysvětloval Kareš. Pravděpodobně ti ušlo, že majitelé těchto domků neužívají městského vodovodu. Mají na zahrádkách studny, z nichž vedou vodu do bytů vlastními vodárničkami. Dělají to proto, aby nemuseli pít vodu z Vltavy, proti níž mají odpor, i když prošla čistící stanicí. Ještě nechápeš? Tomeš bezmocně zavrtěl hlavou. Člověče, vykřikl Kareš, studny u hřbitova, závadná voda, spodní proudy mezi hroby a studnami. Jestli seženeme šikovného doktora, který bude ochoten to rozmáznout v novinách, máme vyhráno. Veřejné mínění bude žádat zrušení hřbitova a komise nechá vykopat jeden, dva hroby, aby zjistila, co je na tom pravdy. Jeden, dva hroby, zděsil se Tomeš. Jenomže nám nejde o jakékoliv hroby. My máme zájem na dvou konkrétních. To už potom prosadíme, řekl přesvědčeně Kareš. Odpoledne zašli k doktoru Noskovi. Napíšili své podezření do novin, namítal. Je možné, že na to lidé z okolí hřbitova nebudou reagovat tak, jak očekáváte. Jsou jistě velice hrdí na svou pitnou vodu a nějaký článek v novinách je sotva vzruší, bude-li jim voda chutnat a nespůsobí jim nějaké zažívací potíže. Projímadlo, zvolal Kareš nadšeně. Nasypeme do všech studní projímadlo. Doktor i Tomeš to považovali za moudrý nápad. V tom případě, řekl doktor Nosek, napíšu ten článek o škodlivosti studniční vody v okolí hřbitova třeba hned. Znamenité, zajásal Kareš. Já jdu koupit to projímadlo. Co myslíte, budou stačit 2 kila? Raději 3, mínil doktor. Těch studní je tam jistě dost. Studní je tam spousta, řekl Tomeš.
Kup 4 kila, ať u nikoho nemusíme šetřit. Sypat projímadlo do studní by byla velice snadná věc, nebýt hlídacích psů. Když se detektivové dali kolem půlnoci do práce, předpokládali, že budou za chvíli hotovi. Ale člověk míní, pes mění. Hned u druhé studně se zakousl do Tomešova stehna německý ovčák. Později ho pokousal ještě bulldog, dobrman a fox terrier. Podobně byl na tom Kareš, který se střetl se smečkou skotských ovčáků a doplatil za to ztrátou takřka veškerého šatstva. Blíže 11. studny se spasil před strašlivou dogou pouze tím, že vylezl na strom. Doga se posadila pod strom a vrčela. Naštěstí dostal Kareš nápad a hodil jí sáček projímadla. Šelma jej hltavě pozřela. Pak mohl Kareš klidně slézt, neboť doga měla svých starostí dost. Konečně bylo po všem. Studně byly znehodnoceni a psi se uklidnili. Detektivové však konstatovali, že z nich šelmy servaly téměř vše, co se servat dalo. Takhle se do středu Prahy nedostanem, poznamenal ponuře Tomeš, kterému zbyla pouze levá bota a rukáv od košile. To máš z toho, že si nevyzvedl auto ze správky, vyčítal mu Kareš, který na tom byl lépe o půl ponožky. Jakmile stoupíme do civilizovaných končin, seberou nás a zavřou, konstatoval Tomeš. Nazí pokousaní muži se nemají co toulat po Praze. Policie se bude domnívat, že nás vyhodili z nějakých orgií. Nápad, zasyčel Kareš téměř vesele. Mluv, vyzval ho Tomeš. Jsme vedle hřbitova, to vidím. A na hřbitově je márnice, pochopitelně. A v márnici, budeme-li mít trochu štěstí, je neboštík. A co tím chceš říct? No, neboštíci bývají oblečení, ne? A když nic jiného, splašíme tam aspoň rubáš. A budou z nás olupovači mrtvol. Lepší olupovač mrtvol, než nahý spustlík. Přelezli hřbitovní zeď a tápali směrem k márnici. Zakopávali ohroby, zaplétali se do věnců a na hlavy jim z pomníků padaly lampičky. Konečně se dostali k márnici. Zkusili dveře, byly zamčeny. Kareš tedy odborně vyrazil okno a vsoukali se dovnitř. Jak veliké bylo jejich zklamání. Máry byly prázdné. Neboštík, byl-li vůbec jaký, odpočíval zřejmě kdesi v kruhu rodinném. Jsme obětí svého geniálního plánu, poznamenal hořce Kareš. A pochybuju, že je z této situace nějaké východisko. Ale bylo. Tomeš, šátrající kolem stěny, zavadil rukou o pracovní oblek hrobníka Hrůzy. Zachráněni, zvolal. A ze samé radosti nebo snad z naprostého vyčerpání omdlel. Když ho Kareš vzkřísil, podělili se o košily, kalhoty a kombinézu a vydali se na cestu k domovu. Právě začínalo svítat. Druhý den vyšel článek doktora Noska a padl na mimořádně úrodnou půdu. Obyvatelé domku kolem hřbitova přestali být hrdi na svou vodu. Chodili, pokud se příliš nenapili a nebyli zaměstnáni jinak, s konvemi a nádobami k těm, kteří byli napojeni na městský vodovod. Ale především reptali a lamentovali. Dokonce se proslýchalo, že až jim bude lépe, zorganizují demonstraci, která nebude kompetentním činitelům příjemná. A už tu byla zvláštní vydání. Tragédie blíže hřbitova. Běhavka z neboštíků. Má občan právo na pitnou vodu? Kdo zakročí proti strašlivé epidemii? Pijte ovocné mošty. Detektivové podali nový návrh na otevření hrobů pana Doubravy a pana Kalisty a ku podivu byli tentokrát vyslyšeni. Zprávu o tom přinesli už večerníky. Den na to však byli na koni pijáci z nehodnocené vody. Proč jen dva hroby? Ptali se rozhořčeně. Chceme, aby byl rozkopán celý hřbitov.
Některé noviny je v maximalistických požadavcích podporovaly, jiné je nabádaly k umírněnosti. Pouze zvláštní číslo časopisu Tvůj věrný rádce psalo ostře proti exhumaci. Dnes, kdy všichni poctiví lidé sledují epochální úsilí kolifenistů o sloučení Mohamedánů s katolíky, bouřil pan Rorejs, usmyslili si někteří zaslepení neřestníci, že odvrátí pozornost lidstva od tohoto vznešeného cíle, budou-li zneucťovat hroby a šlapat po lidské důstojnosti. Nemohlo být pochyb o tom, že kolifenisté byli doopravdy rozhořčeni. Hroby pánů Doubravy a Kalisty byly pochopitelně prázdné. Nebyla v nich nalezena ani tříska z rakve. Tomeš s Karešem triumfovali a žádali o další exhumace, které byly bleskově povoleny. To už byl zajištěn hrobník Hrůza, z kterého však nikdo nedostal ani slovo. V následujících dnech byl rozkopán celý hřbitov, ale všech 87 hrobů bylo dokonale prázdných. Zasloužilí hasiči jakoby se vypařili. Policejní komisař se pokoušel znovu o výslech hrobníka Hrůzy, ale marně. Hrobník na něho hleděl s pevně semknutými rty a nepromluvil. Naštěstí vešli právě do místnosti Tomeš a Kareš. Nemohu se z toho vzpamatovat, přiznal se komisař. Je toho na mě trochu moc. Hřbitov bez jediné mrtvoly. To tu ještě nebylo. A ten chlap mlčí jako zařezaný. Vždyť je to tak jednoduché, zasmál se Kareš. Vyřešili jsme to s Tomešem levou rukou. Tak mluvte, zavrčel komisař, který by měl raději kobru za košilí, než by se nechal poučovat od soukromého detektiva. Pověz to, chlapče, vyzval přítele Kareš. Ty máš takový pěkný melodický hlas. A Tomeš spustil. Ono tu vlastně není nic k vysvětlování. Všechno je úplně jasné. Neboštíky i s rakvemi odcizil zde přítomný Hrůza, v čemž mu pomáhal vetešník Sovák. Jak mohli dva chlapi vykopat tolik hrobů, aniž by si toho někdo všiml? Skočil mu do řeči komisař. Ani je nenapadlo kopat, řekl Tomeš. Vyndali rakev z hrobu, který dosud nebyl zasypán vždy první noc po pohřbu. Rakev byla dopravena do rakvářství pana Krabíčka, který ji znovu prodal. Oděv a odznaky si ponechal vetešník Sovák. Na jeho neboštíka převzal Japonec Hamishida, který ho vypreparoval a zhotovil z něho geniálního kostlivce pro nějakou pouťovou boudu. Znamenitý a výnosný obchod. Kdyby nebylo senility nebohého pana Rumla, patrně by pod rouškou církve kolifenistické vzkvétal ještě dlouhou dobu.